který vraždil a mrzačil náhodné oběti. Většina sériových vrahů nezabíjí náhodně. V komunitě vyvolal zděšení. Všichni v okolí byli rozrušení a začali uvažovat o nákupu zbraně. A maximálně zaměstnal policii. Říkal jsem si, že jestli tam bude to dítě, tak Chase zabiju. Ale narodil se Richard Chase už jako vrah, nebo byl produktem svého prostředí? Richard Trenton Chase se narodil 23. května 1950 v Sacramentu. V mnoha směrech měl normální dětství. Šlo o typickou dysfunkční rodinu 50. let, což znamená spoustu hádek, fyzické tresty, ale nic, co by vybočovalo z normálnosti tehdejší doby. Děti byly často bité. Považovalo se to za součást výchovy. Nedocházelo k žádnému fyzickému týrání, nevyskytovaly se žádné vážné problémy, které by přesahovaly hádky mezi jeho rodiči. Přesto jedna část Chaseova dětství naznačila, co by mohlo následovat. Mladý chlapec rád týral a zabíjel kočky. Týrání zvířat je něco, čím si projde většina normálních dětí. Na rozdíl od sériových vrahů si však většina dětí díky svému vztahu ke zvířatům časem uvědomí, že zvířeti ubližují. A pokud někdo pokračuje v týrání a mrzačení zvířat, nedošlo u něj k vývoji výčitek svědomí, jak je to běžné u ostatních dětí během jejich dospívání. Richard Chase chodil do místní školy, slušně se oblékal a do určité míry zapadal mezi ostatní studenty. Jinými slovy, nechoval se příliš nezvykle až na některé oblasti v útlém věku. Uprostřed 60. let začal Chase na střední škole experimentovat s drogami. Bral marihuanu a LSD. Kromě velkého množství marihuany začal brát i další drogy. Může droga přispět k tomu, aby člověk zešílel? Může se z vás zčista jasna stát duševně chorý bez zjevné předchozí nemoci? Předpokládá se, že člověk k tomu musí být nějak náchylný, protože vzhledem k počtu lidí, kteří v Americe a všude jinde na světě brali LSD, bychom se jinak potýkali s mnoha sériovými vrahy. Zdá se tedy, že měl nějaké skryté problémy. Mohly však drogy za jeho vraždy? Sami o sobě ne. Kromě zvyšující se drogové závislosti se u mladého Chase objevil fyzický problém. Zjistil, že se jeho život od života jeho vrstevníků liší, přestože ho ženy přitahovaly, nebyl schopný dosáhnout erekce. Začal si myslet, že mu tam dole neproudí dostatek krve a že když ji získá z jiného zdroje jako jakýsi doplněk stravy, mohlo by mu to pomoct. Když bylo Chaseovi 20 let, jeho chování a názory nabírali na bizarnosti. Myslel si, že byl otráven, že mu z hlavy rostou ven kosti, že má převrácený žaludek, že mu někdo ukradl plicní tepnu a že má velké bolesti. Vše si samozřejmě pouze představoval.
Snažil se najít způsob, jak tu bolest utišit, a tak začal zabíjet malá zvířata, pil jejich krev a jedl části jejich těl. Chase byl poslán do psychiatrické léčebny Beverly Manor, kde si svým podivným chováním u ostatních pacientů vysloužil přezdívku Drákula. Richard Chase teď dělá jisté věci s malými zvířaty, například s ptáky, zabíjí je a pije jejich krev. Potřebuje intenzivní péči. Nedostává se mu jí tolik, kolik by mělo. Navzdory obavám personálu léčebny byl Chase propuštěn do péče svých rozvedených rodičů. Jeho znepokojivé chování pokračovalo. Jednu kočku dokonce zabil před zraky své matky. Jednou za ním přišla jeho matka a viděla, jak trhá kočce hlavu a krví si potírá obličej. Nenahlásila to. Ale zabíjení koček byl pro Richarda Trentna Chase pouhý začátek. Během Chaseovy přeměny v sériového vraha došlo k jedné zajímavé události v srpnu roku 1977 v Pyramid Lake, což je indiánská rezervace. Zatímco byl Chase ve vazbě, policie nechala játra a krev otestovat. Pocházeli z krávy. Chase byl propuštěn bez obvinění. Na konci roku 1977, po letech zabíjení zvířat, Chase pokročil na další stupeň. V poklidné čtvrti ve východní části Sacramenta se 51-letý Ambrose Griffin z nenadání sesunul mrtvý k zemi. Jeho manželka si nejdřív myslela, že dostal infarkt, ale pravda byla mnohem děsivější. Poručík Ray Biondi vedl místní oddělení vražd a případ vyšetřoval. V prosinci 1977 patřil tento dům Ambrosovi Griffinovi. Jak můžete vidět, je to velmi poklidná čtvrť, kde žije hlavně střední třída. Pan Griffin vyndával nákup z kufru auta a šel s ním ke dveřím. V tu chvíli na něj někdo vystřelil, s kolem projíždějícího auta byl zastřelen před svým domem. Nebyli žádní podezřelí. Pana Griffina jsme si prověřili a nedokázali jsme najít žádný důvod, proč by mu chtěl někdo ublížit. A bylo i velmi málo stop. Na místo byl zavolán vyšetřovatel Frank Davidson. Na místě činu nebylo příliš mnoho stop. Až následující den jsme dál na silnici našli pár nábojnic.
Předpokládali jsme, že šlo o vraždu pro zábavu. Někdo chtěl někoho zastřelit před jeho domem. Mysleli jsme, že ho zastřelil nějaký kluk, který mířil na lampy. Nikoho nenapadlo, že to byl Richard Chase. Z vražedné zbraně bylo vystřeleno víckrát, zdánlivě bez rozmyslu, do dalších domů v okolí. Je to neobvyklé, protože většina sériových vrahů chce mít přímý kontakt s obětí. Nepoužívají střelné zbraně tak často. Mohou mít zbraň, ale nepoužijí ji k zabití, takže tohle je poměrně nezvyklé. Richard Trenton Chase zabil svého prvního člověka a vražda Ambrose Griffina byl pouhý počátek série vražd, která později šokuje celé město. V prosinci 1977 spáchal sériový vrah Richard Trenton Chase první vraždu. Zastřelil 51letého Ambrose Griffina, když před svým domem v Sacramentu vykládal nákup z auta. Předpokládali jsme, že šlo o vraždu pro zábavu. Někdo chtěl někoho zastřelit před jeho domem. Zdánlivě náhodná vražda vypadala pro detektivy jako neřešitelná. Mysleli jsme, že ho zastřelil nějaký kluk, který mířil na lampy. Nikoho nenapadlo, že to byl Richard Chase. V roce 1978 se Chase opět choval podivně. Obyvatelé východní části Sacramenta hlásili pohyb nějakého zloděje ve svých domech a na dvorcích. V jednom domě byl tento rozcuchaný vetřelec načapán a vyhnán ven. Uvnitř byl nepořádek. Chase močil do zásuvky s dětským oblečením a vykálel se na dětské posteli. Tohle je chování někoho, kdo chce získat kontrolu nad určitým místem v konkrétním domě, do kterého vniknul. Je to chování člověka, který opovrhuje lidmi, kteří tam žijí. Zjevně neuvažoval jasně, neuvažoval racionálně. 23. ledna 1978 Chase opět udeřil. Tentokrát nešlo o žádnou střelbu z jedoucího auta. Do vyšetřování byl zapojen čerstvý detektiv Wayne Irie. Chvíli předtím mě povýšili na detektiva a byl jsem přidělen k jednotce, která pracovala převážně na méně závažných trestných činech. Detektivem jsem byl tak 4 až 5 měsíců, ne moc dlouho. Zavolali nás na pomoc k nějaké vraždě na Tajogavej. Oznámili nám, že oběť byla nalezena uvnitř domu a že byla údajně zastřelena a rozpárána nožem. Byla vykuchaná jako zvíře. Velitel místního oddělení vražd, Ray Biondi, dorazil na místo činu mezi prvními a spatřil tam děsivou vizitku. Ještě než jsme vešli do domu, objevili jsme v poštovní schránce nepoužitý náboj ráže 22. Nic ho však nemohlo připravit na to, co bylo uvnitř. Když jsem vešel dovnitř, na zemi byly poházené odpadky a zřetelná stopa na podlaze, která vedla z předsíně do hlavní ložnice. Tam na zemi ležela Tereza Volinová. Byla mrtvá, zohavená. Měla rozpárané břicho. Oblečení měla vyhrnuté k hrudi. Měla roztažené nohy a svlečené spodní prádlo, jako by šlo o znásilnění. Rozřízl jí břicho a zjevně manipuloval se střevy a vnitřními orgány. Byla to strašlivá vražda, protože nezabil pouze ji, ale i její nenarozené dítě,
Ona byla těhotná. Našel jsem tam použitý papírový kelímek od jogurtu, na kterém byly krvavé otisky. Zjevně z něj pil krev, nebo dělal něco s krví. To nezvyklé místo činu se nepodobalo ničemu, co doposud policisté zažili. Vzhledem ke způsobu zohavení těla jsme předpokládali, že máme tu čest s nějakým psychopatem. Byl jsem na spoustě míst činu, dělal jsem hodně fotek a tak, ale tohle bylo to nejpodivnější, co jsem kdy viděl a co kdy vidělo mnoho dalších lidí. Nestává se každý den, aby někdo někoho rozřízl a přehraboval se mu ve vnitřnostech. Místo činu vykazovalo známky něčeho, co FBI nedávno začala klasifikovat jako dezorganizovaný vrah. Byl to neorganizovaný člověk, který páchal neorganizované zločiny. Zločiny, které působí nelogicky, nevykazují žádné velké plánování, odrážejí hněv a jsou u nich patrné věci, které upoutají pozornost vyšetřovatele. Chaseova první oběť byla zastřelena a ponechána na místě. Zohavení Terezy Wallinové signalizovalo dramatické stupňování násilí. To, co Chase dělal velmi dlouho zvířatům, udělal vůbec poprvé člověku. Terezu Wallinovou zohavil. Vyjmul její vnitřní orgány, díval se na ně, experimentoval s nimi. Nezapomínejme ale na to, co o Chaseovi víme z jeho mládí. Měl poruchu erekce a přestože ho ženy mohly přitahovat, tu sexuální přitažlivost nedokázal vyjádřit žádným normálním způsobem. To se podle mě projevilo na tom, jak moc zohavil její tělo. Zajímaly ho její vnitřní orgány, zajímaly ho její prsa a zajímala ho její vagína. Tuhle zvědavost vyjadřoval hanobením a zohavením. Sériové vrahy spojuje velmi podobná charakteristika a v tomto rozhodně není sám. Sérioví vrazi nemají žádné lidské emoce. Člověk, kterého zabili, je pro ně pouhá věc, na které je možné provádět experimenty. Dalo by se to přirovnat k laboratorním zvířatům určených k experimentům. Velmi to připomíná dětskou zvědavost. Sériový vrah tedy s obětí většinou zachází jako s pouhým kusem masa. Na svobodě pobíhá psychotický zabiják a detektivové musí jednat rychle. Vždycky je to závod s časem. U vraždy je prvních 24 hodin nejdůležitějších, pak ještě následujících 72 hodin. Potom začnou stopy chladnout a je problém na nich dál stavět. Všechny stopy a svědky musíte prostě najít během prvních 72 hodin. Chodil jsem od domu k domu, klepal na dveře a ptal se lidí, jestli něco neviděli. Jeden soused oběti, se kterým jsem mluvil, viděl Richarda Trentna Chase. Tehdy jsme nevěděli, o koho jde, ale popsal ho, včetně oblečení. Šel přes jeho verandu k domu Terezy Wallinové. Jak se zprávy o vraždě šířily, šířil se i strach. Další den o tom psali v novinách, všichni v okolí byli rozrušení a začali uvažovat o nákupu zbraně. Myslím, že tento případ se od ostatních lišil svou nebývalou brutalitou. Tereza Wallinová vynášela odpadky, byla těhotná, zastřelil ji a vykuchal. Viděl jsem její fotografii. A ten strach v její tváři. Mám před očima dodnes.
Obyvatelé a detektivové Sacramenta si však neuvědomovali, že Chase zaútočí znovu. A tentokrát s ještě větší zuřivostí. Leden 1978. Sériový vrah Richard Trenton Chase na předměstí Sacramenta udeřil už dvakrát. Nejdřív z jedoucího auta zastřelil 51-letého Ambrose Griffina. Předpokládali jsme, že šlo o vraždu pro zábavu. Někdo chtěl někoho zastřelit před jeho domem. Potom přišla vražda Terezy Volinové, která byla ve třetím měsíci těhotenství. Oběť byla rozpáraná nožem. Byla vykuchaná jako zvíře. Našel jsem použitý papírový kelímek od jogurtu, zjevně z něj pil krev. Zatímco se komunitou šířil strach, mnoho policistů pátralo po neznámém vrahovi ve snaze najít ho dřív, než udeří znovu. Všichni v okolí byli rozrušení a začali uvažovat o nákupu zbraně. 27. ledna 1978 obdržel velitel místního oddělení vražd Ray Biondi telefonát o nálezu dalších tří těl. Když jsem vešel do toho domu na Marywood Drive, bylo zřejmé, že se to podobá případu vraždy Terezy Volinové na Tajogavej. V předsíni ležel Daniel Meredith, byl střelen do hlavy a pravděpodobně tedy zemřel na místě, kde stál. V zadní ložnici pak byla Evelyn Morotová. Zabil ji a zohavil. Měla rozříznuté břicho. Nejdřív jsem si ho nevšiml, ale pak jsem na druhém konci postele spatřil jejího pětiletého syna. Byl střelen do hlavy. Vana byla plná krvavé vody. Byla to hotová jatka. Když jsme našli nábojnice ráže 22, věděli jsme, že šlo o stejného vraha. Byly zde jisté podobnosti s vraždou na Tajogavej. V obou případech vrah oběti rozříznul a vyjmul některé orgány. Ženská oběť byla v tomto případě zneužita. Jako mladý muž měl Chase problémy se sexuálními vztahy, ale zde se něco změnilo. Porucha erekce není mezi sériovými vrahy příliš neobvyklá, avšak velmi často jsou schopní sexuálního styku, když je oběť už mrtvá. Někteří sérioví vrazi jsou zaměření na čin, jiní zase na jeho průběh. Tím zaměřením na čin mám na mysli psychologickou potřebu zabít, kterou uspokojí smrtí oběti. Vrah s tělem oběti dál nic nedělá, protože dosáhl toho, co chtěl. Na druhou stranu sériový vrah zaměřený na průběh zabíjení chce s tělem oběti strávit nějaký čas. Ve spojení s tím, co Chase udělal Tereze Volinové a Evelyn Morotové, je to velmi běžné. Chce její tělo zkoumat, chce pít její krev, chce se s tělem sexuálně zblížit a čím déle s obětí zůstane, tím déle pak u něj přetrvává pocit sexuálního uspokojení. Zatímco zde bylo mnoho podobností s předchozí vraždou Terezy Volinové, policisté nyní čelili naléhavé situaci. Věděli, že v domě byl i 22-měsíční chlapec, po kterém se slehla zem. Velice nás tam znepokojil fakt, že se pohřešuje dvouletý chlapec. Policie a veřejnost se mobilizovali ve snaze dítě najít.
Spousta dobrovolníků z řad veřejnosti a policie se snažila toho chlapce najít. Ale náhodná povaha vražd měla za následek velmi málo stop a v komunitě vzrůstal strach. Nikdo nevěděl, kdo bude další. Vrah zabil a zohavil nevinné lidi v jejich vlastních domech. Většina sériových vrahů nezabíjí náhodně. Drží se jistého vzorce, podle kterého se vybírají oběti. Přestože způsob zabíjení se může lišit, on však zabíjel nahodile. Jak policie pokračovala s výslechem lidí v okolí, začalo být zřejmé, že vraha někdo viděl. Několik lidí vypovědělo, že vidělo podivně vypadajícího člověka. Šlo o bělocha, vysokého asi 1,80 m, který měl na sobě světle oranžovou bundu, měl delší vlasy a byl velmi hubený. Tento muž prý nahlížel do domu. Navzdory dobrému popisu podezřelého měla policie problémy s jeho identifikací. Bylo zde více případů, kdy někdo viděl bělocha kolem 20 let s dlouhými vlasy. Tehdy to nebylo nic neobvyklého, šlo o éru hippies a dlouhé vlasy k tomu patřily. Všichni tehdy měli dlouhé vlasy. Poté došlo v případu ke zlomu. Dívka, která chodila na střední školu s Richardem Chasem, spatřila kresbu podezřelého. Vzpomněla si na setkání s ním v nákupním středisku, ke kterému došlo v den vraždy Terezy Volinové. V obchodě narazila na jakéhosi špinavého člověka s dlouhými vlasy, který měl nepřítomný výraz. Jednoduše vypadal zvláštně. Problém byl, že to byl její spolužák ze střední školy a ona ho nepoznala. Přišel k ní a svým vzhledem ji samozřejmě vyděsil. Zeptal se jí, jestli si pamatuje na jistého kluka ze školy, který se zabil na motorce. Ona jen odvětila, kdo jste? A on jí odpověděl Rick Chase. Vyděsil ji tak moc, že v podstatě skočila do auta, zamkla dveře a odjela. Pustila to z hlavy až do doby, kdy později spatřila tu jeho kresbu. Čerstvý detektiv Wayne Airy měl na starost výslech svědkyně. Popsala jeho oblečení, šlo o oranžovou zimní bundu. Stejnou bundu viděl jeden svědek na muži, který šel k domu Terezy Volinové. Nancy Holdenová mi pak řekla, že podle ní měl na rukou krev. Policie si Chase prověřila a zjistila, že měl již v minulosti problém se zákonem, včetně zvláštního incidentu v Pyramid Lake. Zjistili tak i jeho adresu. Když detektivové mířili za mužem, kterého podezřívali ze zabití 5 lidí a z únosu 22 měsíců starého chlapce, jejich emoce nabíraly na síle. Cestou tam jsme já, detektiv Roberts a Ken Baker byli přesvědčeni, že je to náš vrah. Říkal jsem si, že když tam bude to dítě, tak Chase se zabiju. Tak jsem to vnímal. Na něco takového by policisté neměli myslet, ale ten člověk byl šílený. Prostě bychom ho zabili na místě. Když jsme dorazili k bytovému komplexu, zaparkovali jsme na tomto parkovišti a šli za manažerkou. Potvrdila nám, že bydlí v bytě číslo 15. Detektiv Baker, Roberts a já jsme zaklepali na dveře bytu číslo 15, ale nikdo neotvíral. Ťuk, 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 žádná odpověď. Hned vedle byl prázdný byt. Ken Baker do něj vešel a přiložil ucho ke zdi.
Uvnitř byl slyšet pohyb. V tu chvíli jsme neměli povolení k prohlídce bytu a neměli jsme ani zatykač. Billu Robertsovi jsem řekl, aby šel za manažerkou a zavolal Ray Biondimu, našemu veliteli, a zeptal se ho na další postup. Byli jsme čerství detektivové. Zatímco detektivové čekali na odpověď od svého nadřízeného, zaujali nové pozice. Opět nastal klid a Chase se domníval, že své pátrání vzdali. Chase si myslel, že jsme odešli, vyšel ven s bednou plnou hadrů. Když mě uviděl, začal utíkat. Jak jsem ho pronásledoval, ohlížel se přes rameno dozadu. Doběhl jsem k bytu číslo 14, kde stál detektiv Baker, který ho praštil do hlavy. Ten ho složil na zem a všichni jsme na něj skočili a prali se s ním. Airy a jeho kolegové zápolili s mužem, který nelítostně zabíjel a zohavoval své oběti a který byl ozbrojen. Zbraň měl v pouzdře pod bundou na hrudi. Vytáhl jsem služební revolver a přiložil mu ho k uchu. Řekl jsem mu, aby se přestal prát, jinak mu ustřelím hlavu. Nechtěl se vzdát a tehdy jsem zjistil, že nejsem jako on. Přestože jsem věřil tomu, že by šlo o odůvodněnou střelbu, nedokázal jsem ho zabít. Přitom jsem k tomu měl oprávnění. Průměrný člověk, včetně policistů, není jako tito lidé. On byl na rozdíl od nás chladnokrevný zabiják. Detektivům se konečně podařilo zajmout podezřelého bez nutnosti střelby. Zatímco byl Chase převážen do vazby, detektivové vstoupili do bytu číslo 15 a hledali pohřešovaného chlapce Davida Ferreru. Téměř všude byla krev. Gauč byl od krve, stejně tak kuchyňská linka, umyvadlo v koupelně, koberec. V ledničce byly sklenice s nějakou zvláštní hmotou. V mixéru bylo něco, co připomínalo zvířecí nebo lidské orgány. Možná to bylo dokonce smíchané s Coca-Colou. Ale pohřešovaný chlapec nikde. 28. ledna 1978 se sériový vrah Richard Trenton Chase pokusil utéct ze svého bytu v Sacramentu. Zanechal po sobě zohavené oběti. Zabil 5 lidí a 22 měsíců starý chlapec David Ferrera se pohřešoval. V jeho bytě policie našla důkazy jeho viny. Gauč byl od krve, stejně tak kuchyňská linka, umyvadlo v koupelně. V mixéru bylo něco, co připomínalo zvířecí nebo lidské orgány. Ale po pohřešovaném chlapci nebylo ani stopy. Wayne Airy jako detektiv, který Chase zatkl, dostal příležitost ho vyslýchat první. Během výslechu přiznal, že zabil nějaké psy. Zkusil jsem na něj všechny možné triky, ale nikdy nepřiznal, že by zabil člověka. Potom jsem se otočil pro nějaké další fotografie. A když jsem se takhle ohlédnul, Chaseova hlava byla tady, hned vedle mého ramene. Vylekalo mě to. Otočil jsem se zpět, jeho hlava byla tady a zakřičel jsem, co to sakra děláš, to jim velmi otřáslo. Teď, když už mám víc zkušeností, věřím, že kdybych mu položil ruku na ramena, spustili by se mu z očí slzy a přiznal by se. Z celého srdce tomu věřím. Airy doznání nezískal. Ani informace o tom, kde se nachází David Ferrera. Státní zástupce Ronald Tochterman přizval k výslechu nové detektivy. Některé jeho odpovědi naznačovaly, že je pomatený, prý po něm někdo šel, zmínil nacisty nebo Italy a několikrát se k tomu vrátil. Po doporučení nám oznámil, že chce právníka a vzpomínám si, jak jsem řekl, teoreticky má právo odmítnout odpovědět.
V tu chvíli jsme měli výslech přerušit, ale pokračoval jsem v něm, protože jsme stále nevěděli, kde se nachází ten chlapec. Pokračoval jsem ve výslechu, ale nic nepřiznal a vůbec nespolupracoval. Uběhly téměř 2 měsíce, než policie zjistila, kde se malý chlapec nachází. Méně než 1,5 kilometru od Chaseova bytu. V březnu 1978 jsme konečně objevili Davida Ferreru. Správce kostela našel tělo v lepenkové krabici v tomto prostoru mezi budovami. Tělo bylo v pokročilém stádiu rozkladu, hlava byla odříznutá, ale veškeré ostatky se nacházely v té krabici. Po měsících neúprosného pátrání bylo tělo nalezeno zde. Richard Trenton Chase připravil o život 6 nevinných lidí. V roce 1979 stanul za své zločiny před soudem. Obhájce Ferris Salemi zakládal svou obhajobu na duševní nepříčetnosti. Celý případ s Richardem Chasem bylo jedno šílenství. Když jsem se s ním setkal ve vězení, bylo mu 27 nebo 28 let. Bylo to den nebo dva po jeho zatčení. Velmi rychle jsem došel k názoru, že je to ten nejvyšinutější člověk, jakého jsem kdy poznal. Žalobce si však byl jistý, že Chase při páchání vražd věděl, co je správné a co špatné, a tak byl v očích kalifornského zákona po formální stránce příčetný. Věci, které se našly v jeho bytě, byly velmi usvědčující. Říkal jsem si, že snad nebude tak těžké porotu přesvědčit o tom, že ty lidi zabil právě on. Horší bude je přesvědčit, že byl v době vražd příčetný. Jako odpovídající trest jsme žádali trest smrti. Před soudem Chase přiznal, že pil krev svých obětí a že tomu dvouletému chlapci uřízl hlavu, aby jí získal víc. Věřil tomu, že má léčebné účinky. Chase sám sebe považoval za dobrého, ale nesmělého a slabomyslného člověka. Když je někdo šílený, neuvědomuje si, co udělal, nerozumí podstatě svého zločinu a neumí rozlišit, co je správné a co špatné. Většina lidí, která spáchá něco strašného, moc dobře ví, že dělá něco špatného. Veřejnost si myslí, že takový člověk musí být šílený, ale není tomu tak. Lidé mohou být krutí, ale nemusí být šílení. Své zločiny se snažil maskovat, dával si pozor, aby ho policie nenašla a popíral, že své oběti zabil. Všechno tohle napovídá tomu, že věděl, že dělá něco špatného. Naznačovala to spousta dalších věcí. Podle žalobce dělal mnoho věcí, které ukazují na to, že o tom přemýšlel. Vzal si například gumové rukavice. Na druhou stranu se ale nikdy neumyl. Lidé ho viděli ušpiněného od krve, nikdy se neostříhal, potuloval se po dvorcích lidí. Zdá se, že se nikdy nesnažil maskovat svůj vzhled, což zase ukazuje naopak. Ale rozhodne porota o tom, že byl nepříčetný? Znamená to rozdíl mezi životem a smrtí? V květnu 1979 porota přišla s verdiktem. Během 10 dnů bude Richard Chase převezen do státní věznice San Quentin, kde bude čekat na vykonání trestu. Richard Trenton Chase byl shledán vinným z vraždy prvního stupně a odsouzen k smrti.
Co ho však vedlo ke spáchání těchto hrozivých zločinů? Narodil se už jako vrah, nebo se jim stal na základě své výchovy? Jestli na něm bylo někdy pácháno nějaké násilí, tak šlo maximálně o výprask páskem doma od otce. To však z člověka šílence neudělá. Týrání v dětství, skutečná krutost a neustálé ponižování jsou všechno důležité faktory, které směrují člověka k pozdějšímu násilí nebo zločinu. Ale neudělá to z vás schizofrenika. Pokud by Chase nezažil žádné mlácení, stal by se z něj sériový vrah i tak? Ten muž byl schizofrenik, paranoidní schizofrenik. Je tragédie, že mu nebyla poskytnuta pomoc, která by mu zabránila v zabíjení dalších lidí. Jednou zaklepal na dveře své matky a když přišla otevřít, držel v rukou mrtvou kočku a byl celý od krve. Zaráží mě, že v tu chvíli nic neudělala. Jakmile někdo začne pravidelně týrat zvířata, učí se tím, že to dokáže udělat a stane se netečným vůči bolesti, kterou působí dalším živým tvorům. Nabyde tím rovněž dojmu, že jde o normální chování, o přijatelné chování. Je to jen malý krůček k pocitu, že toto už zažité chování lze aplikovat kromě zvířat i na lidské bytosti. Z diagnostického hlediska lze Chase brát jako schizofrenika, který během dospívání prošel velkou změnou způsobenou zhoršením jeho genetického potenciálu, následkem užívání halucinogenních drog. Žádný člověk neunikne své genetické výbavě a prostředí, které ho ovlivňuje. Trpěl snad nějakou genetickou mutací, řízenou podmínkami v rodině, užíváním drog a zklamáním, které provázelo jeho vztahy? Očividně se už jako vrah musel narodit. Ale co se týče míry přispění faktorů, které tuto změnu během dospívání posílily, na to odpověď ještě neznáme. V roce 1980 spáchal Richard Trenton Chase ve věznici San Quentin sebevraždu.